Proszę Państwa, tym razem rozpoczynamy wątek Johanki, w dodatku Dola Kobiety. Pierwsza część była związana z Teresą, natomiast teraz możemy odwiedzić właśnie Johankę przy klasztorze. No musimy przerwać jedzonko. Porozmawiajmy. Jak se ci daří? Ale je to lepší, aspoň o trochu. Raněných ubylo, některým se ulevilo, ale pořád přicházejí další, co potřebují ošetřit. Toho kopl kůň, tenhle něco špatného sněd, další chce něco na spaní, jiný zas má zimnici. Každý má nějaký problém a já jako bych byla jediný člověk na světě, co jim může pomoct. A Matěj ten mi dělá starosti nejvíc. Nikodem mi ho pomohl přestěhovat sem k nám po tom, co se stalo v Mrchojedech. Ale on pořád leží v horečkách a nic mu nepomáhá. To mě mrzí. Vypadáš vážně strhaně. Já vím. Skoro se nezastavím a když už mám chvilku, abych si odpočinula, tak špatně spím. Pořád se budím a zdají se mi divný sny. Když ráno vstanu, jako bych vůbec celou noc nespala. Dowiedz się więcej o snach Johanki. Proszę Państwa. Przyniosłem Ci coś dla chorych. Matka Boska Sazawska. Ej, to jest w ogóle zadanie nowe. Nie no, to jest szok. Ale to... Tak, to są dziwne sny. Dobra, myślałem, że to będzie... inne zadanie, niezwiązane z dodatkiem. Nie, dobra, to jest wszystko w porządku. Matka Boska Sazawska. Zaczynamy. Co tym myślisz? Zwłaszczni sny. Pořád takowej jeden... co se mi furt vrací. A vždycky... se v něm objeví Panna Marie. Samotná Panna Marie? Opravdu? Doopravdy. Vypadá jako z obrázku nad oltářem, co je v Sázavském kostele. Vždycky se mi zdá, že jsem zase zpátky ve Skalici. No, jako dřív. Jako dřív než... Rozumím. Stojím pod kopcem, na kterým stával hrad. A ten mám za zádama. U lávky, co vedla k té vodní věci u lesa, ve který se prala ruda. Strejda tam pracoval. Nesu mu nějaký jídlo a jdu tam k tomu rybníku. No a pak všechno najednou potemní. Já jdu ale dál do kopce, takovým kamenitým korytem, až k ústí obrovský jeskyně. Pak do ní vlezu a obestoupí mě temnota. Ale já jdu pořád dál a najednou vidím, jak tam ve tmě sedí... Koho vidíš? Ďábel. Šklebí se a civí na mě takovejma strašlivejma očima. Pak všechno zachvátějí plameny a já před nima utíkám. Prchám tou jeskyní, ale nemůžu ven. Nevím kudy a pořád slyším toho ďábla, jak se za mnou hrůzně směje. Hrůza. Když už nemůžu běžet dál, tak se zastavím. A ty plameny mě doženou a já umřu. To se pak probudím celá horká, jakoby ještě od toho ohně a už nemůžu usnout. Zbytek noci se vždycky modlím až do rána. Co s tím diabolem? Říkala jsi něco o paně Marii? No, ona je tam se mnou, dokud mě neobklopí tma. Jde se mnou k té jeskyni. Ale dovnitř už ne. A tobě se zdá stejný sen každou noc? Každou, každičkou. Začalo to už před nějakým časem a ne to přestat. To lepěj nespať. Řekla jsi o tom někomu? Ne, vůbec nikomu, až teď tobě. Bála jsem se, že si lidi budou myslet, že jsem se pominul. Aha. No, zní to trochu, víš, bláznivě. Já vím. Sama si to někdy říkám. Ale zas, on se ten sen pořád vrací, tak si říkám, že to musí něco znamenat. Kurde, ještě pomyslím, že jakaś navědzona, ne? Albo vědma. Máš pravdu. To není obyčejný sen, o kterém mluvíš. Jsem ráda, že si nemyslíš, že jsem blázen. Víš, říkala jsem si... jestli bych tam třeba neměla jít, ale bojím se. A stejnak se odsaď nemůžu hnout. Tak mě napadlo, když už jsi tady,
jestli by ses tam pro mě nemohl zajít podívat. Tobě se jen tak nic nestane. Vždyť už jsi byl i v bitvě. Dobře, půjde. Nie mám na to času. Dobře. Pokud to znamená, že budeš moci zase klidně spát. Půjdu tam, ale... Co přesně chceš, abych tam dělal? Nevím. No... Prostě se tam běž podívat a pak mi přijď říct, jestli tam není něco podivného. Samozřejmě. Dávej na sebe pozor a doufám, že se to zlepší. Mezi tebou, Matějem a tak. Díky, Jindro. Ale jaja. No to właśnie o tym Macieju, nie? Co mieliśmy ten questik wcześniej. Dobra. Ale czyli wychodzi na to, że tutaj nie będziemy sterować Johanką. No to już jest tak w miarę normalnie. Czyli mam znaleźć tą jaskinię, tak? Odszukaj jaskinię, o której śni Johanka. A tu jeszcze wiecie co, zobaczymy, bo to się zadanie drugie zrobiło. A tu jest ta maskarada, dobra. A to jest ogólnie. Pomóż Johance pozbyć się koszmaru. No dobra, to idziemy do skalicy, szukamy zwady. Na górze jest wchód. Mogłoby to być ono. No właśnie, szukam sobie tych wejść tutaj po mapie. I to może być ta, jak Henryczek tutaj powiedział, bo tu mamy takie wejścia, nie? I tu jest z tej strony, tu mamy kolejne. Tego troszkę jest, ale może sprawdzimy tą. To je ono. O! Myślałem, że to ma być wielka jaskinia. No, można je większa uwnitr. I patrzcie, tu ktoś zginął. Królewski Cordelas. A to jeszcze nie jest... Nie jest z tego ataku na skalicę? No, zbadaj. Mogłem zbadać. Kryste, chudák. Nepochybnie chciał wyhlásit poplach kvůli útoku na skalici, ale ti šmejdi ho dostali. No, patrzcie. Bo my się teraz nie przenosimy w czasie żadnym, czyli on już tu długo leży. Kurde, to już naprawdę długo leży. Bo tamta opowieść z Teresą była wcześniej, nie? Wiadomo, w tym takim prologu można powiedzieć, a to są już dalsze losy. Johanki. Taka poboczna historia, ale ona się dzieje tutaj w tych czasach i trzeba tam wykonać jakieś questy, żeby w ogóle to odpalić. No, coś tu śmierdzi. Chyba diabeł. Diabeł się zalęgł. Co ty? Skalickiej warkoć. Można sam pan Racek niekoho posłał, aby to skontrolował. To nie dopadło příliš dobrze. Jak se sem pro boha dostali? Šachta, vedoucí na povrch. Možná jsem někdo ty lidi hodil. Tutaj by vrzucil? Nešťastník jeden. Čím si zasloužil takovejhle osud? Ale dramat. Tenhle vypadá, že neměl hluboko do kapsy. Teda soudě podle toho, co zbylo. Možná kupec, co se chtěl vyhnout clu, a tak si tudy ma zkrátil cestu. Ježiši Kriste. Vždyť to byl ještě kluk. Kogo tu ještě máme? Czy ja mogę tam przejść jakoś? No. Já nemůžu. Veme mě prout a je po mně. Dobra, čili tutaj nic. Podle toho kabátu to vypadá na Kumána. Ha, dobře mu tak. Dobře mu tak. Niektóre teksty jak po polsku. Dobra, i co możemy tu jeszcze zrobić? Piekielny sen. Zbadaj wejście do szybu. Wejście do szybu. Czyli co, bym musiał tam chyba na górę, co? No chyba tak. Dobra, tutaj już nic. Czyli tam chyba bym musiał... Górę sprawdzić teraz. Dobra. To lecimy. To chyba tutaj ten szyb był, nie? Patrzcie, interesujące miejsce. O, naszyjnik. Kielich na wino mszalne. Dawaj wszystko.
Chociaż nie, tu mamy po prostu interesujące miejsce. Dobra, tu mamy interesujące miejsce, czyli to jeszcze nie jest tu. Bo tu musimy tak iść w linii prostej. I po prostu będzie wejście. Po prostu będzie wejście, czyli gdzieś tam. No, chyba tutaj. Chyba tutaj będzie to wejście. Proszę państwa. To tu? Zasypali to? O, sporo krwi. Krew. Hodně krve. A už je tu nějakou dobu. Něco tu nehraje. Vypadá to, že krev vede do té chaty. Tady kopyt. Kurde, powrzucali tutaj ludzi. Ale może coś się stało wcześniej, po prostu ich... chcieli zamieść pod dywan. Ale nie mieli dywanu. No, witam, panowie. Vypadá to, že tu někdo bydlí. Tohle je podezřelý. Všechny ty mrtvoly dole... No co jest grane? Czekaj, sprawdź chaty górników. No co, on będzie krzyczał na mnie? No zaraz się zabawimy. Mogę mu ukraść konia. Chaty górników. No, będzie trzeba się z nim rozprawić. Można z nim ewentualnie pogadać, ale mogę go zaszlachtować na przykład tym, nie? Sztylecikiem. No, a ty? Rozmawiaj. U všech svatých děláš? Ukryl jsem se tu při tom útoku na skalici. A teď to tu hlídám, než se náš pán vrátí. Aha, ty patříš k posádce ve skalici? Jo. Jsi slepej nebo hluchej? Myslel jsi, že je to tu opuštěný a přišel jsi sem loupit, co? Ses přepočítal. Vezmu tě železem, ty kryso zlodějská. Počkej chvíli. Jsem ze skalice a znám všechny stráže. Nikdy jsem tě tam neviděl. No, tak to asi nejsi ze skalice, protože bych se tě pamatoval. Aha. Tak mi řekni, jak se jmenuje mlynářova dcera. Jitka. Tereza, ty prolhanej parchante. No dobře, dostal jsi mě. Chtěl jsem se tu ukrajit, říkal jsem si, že mě tady nikdo nebude hledat po tom, co se tu přihodilo. Kdo tě poslal? Johlin Rokycanský, že se mu von hedá odpravil syna. No čím ty gadaš v ogóle? On je z jakiejś innej mąki ulepiony, innej gliny. Do pana Radzika. Kurde, przebrał się. Gnyb. Ne. Jihlavský hejman, ten má na mě spadeno, že se mu vydrancoval statek. Chlapče. Žádnej hejtman mě neposlal. A do prdele, tohle je vážný. Ty jsi totiž od pana Sokola, že jsem ho potrcha s tou jeho bandou vysral, když po něm šel olomoucký biskup, co? Neznám žádnýho pana Sokola. Tak kdo tě na mě kurva poslal? Mluv, chci to slyšet, než tě rozpářu. Poslala mě Johanka. Jaká kurva Johana? Ze Svázavy. Měla tu vizi ve snu. Cože? Já mě sice zdrhám před nejvostřejšíma hrdlořezama a ty mě najdeš, protože se nějaký náhně zdal sen? Vlastně jo, ano. No prdele, tak to máš sakra pech. Vydrž. Ty mrtvoly v šachtě, to je tvoje práce? Jo. Narazili tu na mě. Tak jsem je radši umlčel. A z některých byl i dobrý lup. Brzo se za nima taky podíváš. To se neboj. A možná si pak radši najdu i tu tvou Johanu. O chłopie! Nagrabił sobie. Ej, ale... Dobra. Kurde, co on tak klepie? Tak. Zwariował? Jakiś rzeźnik. Dobra, ci mi jeszcze tutaj turniejem mącą. Ja mam gorszy turniej teraz. No, dobry jest.
kurde. Tarcza jest, wszystko jest, ale ma takiego diabła na tym, nie? I może o to chodzi z tym diabłem. To jest kurde byczek. Dobra, dostał mukę. No kur... Nie. Się nawyzywają? Ale troszkę nagrzeszył chłop, nagrzeszył. Trzeba będzie go spacyfikować. O właśnie, ulepiony z innej gliny. Tak, tak jak ty. Kombo. Dawaj, dawaj. No nie jest najlepiej, ale damy radę. Fajna bitwa. Ale najlepsze są kontrataki, widać. A kto tam coś gada? Ej, co jest grane? Co za chłop? Bierz go! Kurde, sklepie mnie. Ale lipa. Wykorzystał to. Weźcie jaki jaja. Uklidzimy cię pod zer. Jebać. Machasz waćpan jak cepem. O, ładnie, ładnie. Ale jeszcze krew się nie leje. Podziwaj się za ostatnim. No nie, no serio? Skąd te psy? Tak, chodź. Nie podoba mi się to. Dobra, bierz. Tohle si użył. Mega. No pół na pół jest. Jeszcze telefon do przyjaciela i jest git. Kurde, tylko tego piesa musisz. Dawaj, dawaj, bierz go. Wiem co to skończymy, uklidzimy cię pod zem. Ale lipa. Najdłuższa bitwa. Super. No, w klinczu. Już go mamy. Ja nie, a ty? Ja tego piesa mam dość, bo... Może go powinien dojechać. Stopicie. Kurczę. Dobra, jest okej. Sakra. Wykrwawi się. Ta. Już go nie ma. No i serio? No ile on ma staminy? To jest na przykład nierealistyczne już teraz. Patrzcie, gościu nie ma w ogóle zdrowia i nie krwawi. Kurde, jak się... Dobra, jest git. O, ale mega. Ale mega. O, klucz do skrzyni. To była bitwa. To była bitwa. Ja tu już nie chcę tych rzeczy. Dawaj mi tą. Rodzinna pamiątka. I tego. Diabelskie spojrzenie. Okej. Opowiedz Johance, tak? Dobra, elegancko. Diabelskie spojrzenie. Grozę nieprzyjaciela. Może to się w jakimś stopniu sobie na konia damy. Rodzinna pamiątka. Też trochę gorszy, nie? Dobra, no to fajnie. To mogę spokojnie wracać. Piekielny sen. Wracamy do Johanki.
Chyba, że tutaj jeszcze jakiś kluczyk. Dawaj grosze. O, ucho zbójnika. Bandaże, okej, fajnie. No, jabłuszko też. Niezbędnik kowala, odwar z nagietków. Super. Dobra, odwar sobie dziabnę. I co on miał za skrzynię? Może jakąś skrzynię tutaj? O, otwórz zamek. O, chłopie. A ta buława? O, hełm przywódcy kumanów. Może to na tego questa mi się zaliczy. Ta kolczuga? Wierny towarzysz. Dobra, wystarczy. O! To jest całe imienie. Dobre obleczenie, zbroj a zbranie. Pożadna korzyść. A kumanska maska. Zajímavý. Zdá se, že to všechno patřilo těm chudákům dole. Nie, patrzcie, to można spać. No to tak, no czy jeszcze coś tu, bo mamy... Nie, no wszystko jest okej. Okay. Czyli mamy jednego już tego... Hełma. Tak, jeden hełm jest. A ta tarcza? Skalicka tarcza. O, biorę. Posadki pana Racka. Zwłaszcza. Ciekawe, co? On tutaj niezłą zadymę zrobił. Dobra, to jeszcze się najem. Jest sporo w tym obozie. Może czegoś jeszcze bym się dowiedział. No, chyba już okej. Okay. Dobra, to idę się przespać. I widzimy się u Johanki. Jest łopata jeszcze. Pani Johanko, mam informację. Byłeś w tej jaskini? Tak, tak, tak. Dobra, to się umyjemy, żeby ładnie rozmawiać. Kulturalnie. Znalazłem miejsce, które ci się śniło. Eliksir nasenny? Co dolega Maciejowi? Nie, najpierw to. Jestem w tej jaskini, o której się ci zdało. Jo, tak powiedz. Co tam našel? Było inaczej. No. Bylo to trochu zvláštní. Žádná jeskyně, žádný pekelný plameny, jen opuštěná důlní štola. I když na jejím konci bylo docela nechutné překvapení. Co tam bylo? Mrtvoly. Spousta mrtvol. Všichni zavraždění. Ježíši Kriste! Nahoře nad štolou byl obávaný bojovník. Zavraždil spousty lidí a jejich těla házel do šachty, aby je ukryl. Šel i po mně. Bojoval jako démon, ale nakonec jsem ho přemohl. Jeho teror skončil. Panenko Maria, děkuju Jindro za to, že ses tam vypravil. No to byl taký diabel, ne? Jestli to možná takou metaforou opísať, no to... To nic nebylo. Rád jsem ti pomohl. No nic. Konec dobrý, všechno dobrý, ne? Snad ano, ale... Představ si, že se mi zdál další sen. Tentokrát jiný. Další? Jo, další sen. Zase se mi zjevila pana Marie a myslím, že mi chce říct něco důležitýho. Že se nás snaží varovat. Varovat? Jo, všechno to přece dává smysl. Ten sen předtím o té jeskyni, to byla zkouška. Panenka Marie mě zkoušela. A teď mi chce předat poselství. Ono je zvědzoncą. Přepovědně i tlíny zaraz se splní. O jakém poselství to mluvíš? Ještě úplně nevím, co přesně mi pana Marie chce říct. Ale myslím, že bych to měla říct lidem. Všem. Tohle si přece nemůžu nechat pro sebe. Nevím. Zní to trochu... troufale. Ne, všechno to dává smysl. Pana Marie vyslyšela moje modlitby. Každý večer jsem se modlila každičky, aby uzdravila Matěje. A ona mi odpověděla. Nejdřív mě zkoušela. A když jsem obstála, zjevila se mi znova. Teď musím naplnit její vůli a šířit její poselství. A až udělám, co po mně žádá... Tak ona pak uzdraví Matěje.
Kurde, jak tak dalej będzie, to ją na 100 zdadzą. Ale dobra, no rozumiem ją, że ona tak myśli. No, když to řekneš takhle, tak to určitý smysl dává. Ne, že bych se v těchto věcech vyznal, ale taky jsem nedávno měl takovejhle sen. Potom, co mě ve skalici skoro zabil prcek, znovu jsem se ocitl uprostřed těch jatek. Všude byla tma a já nesl meč, který táta vyrobil pro pana Racka. Musel jsem se probojovat mezi kumánama, kteří vypadali jako démoni. Našel jsem rodiče a pak jsem se probudil. No vidíš, musí to něco znamenat. Takovýhle věci se nedějou jen tak. Asi ano. Ale co s tím budeš dělat? Já... No... To, co jsem říkala. Půjdu na rynek a všem řeknu, co mi pana Marie ve snu ukázala. Doprovodíš mě? Byla bych moc ráda, kdybys tam byl se mnou, prosím. Nie, no půjde, bo to je średňověče. To může být grubo. Spolehni se. Budu tam. Děkuju ti, Jindřichu. Přijď hned z rána, počkám tu na tebe a půjdeme spolu. Nebo kdybys chtěl, můžeš spát tady. Postarám se o tebe a vzbudím tě, až tam ráno půjdu. Díky. Určitě bych si potřeboval odpočinout. Naschledanou. No, po té bitvě. Odpoczywasz u Johanki. Co by na to powiedział Maciej? No ale to sny to jest grubsza sprawa, nie? No to jednak taka podświadomość. Jakieś tam przesłanki są, ale zwykle nie jeden do jeden. Ale tutaj właśnie Henryczek też miał. To są takie przepowiednie. Często to jest wykorzystywane i w grach, w filmach, w książkach. W różnych historiach, że to co śnimy później gdzieś tam się... Gdzieś tam się dzieje, nie? No, częsty motyw. Ale dobra, no. Johanka ma tutaj różne przepowiednie. One w jakimś tam stopniu będą się pewnie objawiać, tylko nie tak idealnie, tylko pod jakąś taką metaforą. Dobry rano, Jindro. Pojď. Dobry ranek. Chodźmy na rynek. Dobry ranek, chodźmy na rynek. Ten czeski jest niezły. No to co, dwójeczka po czesku, nie? Jeszcze was zapytam bliżej premiery, ale raczej tak. Tak jak stejny jako we Skalici, teda než se to tam stalo. Teď je tu poklidněji. Většina prací je hotová a všichni čekají, jaký budou žně. To se tu pak nikdo od rána do večera nezastaví. Modlím se, aby byla dobrá úroda, abychom měli zásoby na zimu a dostatek osiva na jaro. Pravda. Párkrát se neurodí a hrozí tu hlad. No tak, snad se zadaří. Každý zrno se počítá, zvlášť teďka, když tu všude rajzujou všelijaký bandy a ta veliká armáda. Doufám, že pan Racek a pan Hanuš vše vyřeší ještě před sklizní. To jo, jestli tu ty nájezdníci budou řádit ještě dlouho, tak tu splundrujou celý kraj a co my potom? Nejlepší by bylo zásoby schovat, zakopat je pod zem, aby je zloději nenašli. No jo, ale co když budou lidem vyhrožovat, to každý radši dá... Než aby mu stavení zapálili a nebo dobytek odvedli. Dobytek se dá schovat do lesa. Táta mi o tom kdysi vyprávěl. To asi jo. Ale stavení neschováš. Nebo rodinu. Co když ti vemou děcko a budou vyhrožovat, že ho zmrzačej? Nebo hospodáře, se zlámanýma rukama toho na poli moc neuděláš. A v zimě je takový zranění ještě horší. To seš jednou nohou v hrobě. Pan Racek by to však nikdy nedovolil. Přijel se svou posádkou. A ti šmejdi, kteří by obtěžovali jeho poddané, by brzo viseli na nejbližším stromě. Já bych byla radši, kdyby prostě všichni odtáhli a dali nám pokoj. Co když se ale nikam nepohrnou? Pak je jedinou odpovědí studená ocel. Vy chlapi byste se taky furt řezali. Čekáme vlastně, jak se zakončí ta jedinka. No ale to... Jak to vypadá v infirmáři? Spokojně. Dali vám aspoň nějaký ty groše navíc? Bohužel. Až do svatého Havla prej už nic víc nebude. No ale svatý Havel je ještě daleko. No právě. Na Havla se jim sejdou platby z okolních vesnic a od osedlejch sedláků. Některý mají povinnost dát třeba kuřata, vejce nebo jiný věci, ale spousta z nich platí v groších. Tak pak snad daj víc. Co tam, kurko? No vidíš, kurka, płacą. Płacą jajkami, kurami. Když už jdem, mohla bych rovnou nakoupit maso u řezníka. Nakupuješ takhle často?
Vždyť si říkala, že musíte šetřit, kde se dá. To sice jo, ale to bys nevěřil, co ti mniši nevymyslej. Jak to? Oni mají totiž zakázáno jíst červený maso, víš? To jim nakázal svatý Benedikt. Aha, to jsem nevěděl. Já taky ne, jenže to není všecko. Mají totiž výjimku. Když jsou nemocný, tak maso smějí, aby se rychlejc uzdravili. V takovým případě to potom hřích není. No takže některý z nich každou chvíli chodí se všelijakýma bolístkama. Aby si poleželi v infirmáriu a nadlábli se masa. O mnichy se samozřejmě musíme postarat přednostně, takže se musí jít za řezníkem a pak nejsou peníze na ostatní věci. Jo, jo. Každý den se člověk naučí něco nového. Dokonce se povídá, že se kdesi nějaký mnich snažil chovat prasata ve vodě. Proč by to dělal? Aby ukázal, že jsou to vodní tvorové. Vodní tvory totiž ti mniši jíst smějí, takže můžou ryby, ale třeba i bobry a tak. To je dobrý. Nikdy bych na něco takového nepřišel. A jak to dopadlo? To nevím. Asi se utopili. Stejně je to dobrý. To si budu pamatovat. Nie no, dramat jakiś. Tam sobie wymyślają sami te problemy i potem eksploitują. No nie no, dramat ogólnie. Jaký to vlastně je ve službě u pana Racka? No je zázrak, že mě vůbec přijal, když jsem ve Skalici ztratil jeho meč. Jinak je to skvělý. Pro někoho jako já. O všechno jsem přišel a on mi dal druhou šanci. A svým způsobem i novej domov. Jo, rozumím. No ale ten Radzik to jest ojciec, naprawdę, bo w sumie powiedzieli o tym, ale jeszcze tak nie było, tak totalnie, totalnie, ale chyba tak. Że masz tady na świecie za swój miejsce, a tak. Jo. Ale nie boj. Ty swój miejsce taky určitě najdeš. Doufám, że jo. Dobra, Johanka, idziemy kupić jakieś mięso u rzeźnika. I na rynku. Będziemy wygłaszać. Posłysz, gdyż cię nawściwi pana Marie, jak właśnie, jak wypada? Už jsem ti to říkala, úplně jak z oltáře. Prostě se objeví v takový zlatavý záři a v modrým plášti. A potom? No potom mi pokyne a pak se začnou zjevovat různý věci. Jako takový všelijaký obrazy. Trochu vypadají jako ty, co jsou vymalovaný v kostele. Ale pohybujou se. Žhnou ohněm a září spoustou barev. A zlatou září. Páni, to je teda něco. No, Johanka jest wybranką. Tylko to w średniowieczu to nie jest nic dobrego. Pořád stejně. Leží v horečkách a nic nepomáhá. Bojím se o něj. Zlepší se to, neboj se. Je to odolný chlapík. Žádná horečka ho nepřemůže. Snad máš pravdu. Vlastně řekla bych, že ta horkost trochu ustupuje. Ale nevím, jestli to není spíš mý přání. Kurde, jakaž stráž. Potrojili krytě. Johanko, co budeš vůbec na tom rinku dělat, až tam dojdeme? No vlastně jsem o tom ještě moc nepřemýšlela. Musím lidem nějak předat poselství od Panny Marie. Takže si asi někam vylezu a pak jim řeknu, co jsem viděla ve snu. Jako to dělávají ti kazatelé, co vždycky chodí po kraji. Aha. Dělala jsi už někdy něco takového? No, ne, ale přece to nemůže být tak těžký, nebo jo? Ne, nedokážu říct. Ale určitě to zvládneš. S jejím požehnáním snad jo. Trochu se obávám reakcí tlumu. Ale co těm lidem říct, pro boha, aby se mi nevysmáli a zem se třásla a nebesa se rozestoupily a andělé s mečema plamenejma se po světě rozletěli, aby jich hříšní strestali. Hlavy jejich stěly a na kuli narazili ostatním pro výstrahu. Panenko Maria, kde se to ve mně bere? To znělo hrozivě. Asi bych měla začít trochu mírněji. Ale tohle mě zas napadlo jako první. A ne, že by si nikdo ty plamený meče nezasloužil. Dobra, pogadajme. Jindro, my se známe. Já mám trochu strach. Nikdy jsem před lidma takhle nemluvila.
Vůbec nevím, co mám říkat. Vždyť se mi všichni vysmějou. Henryček to jak kazanie wygłosił. Dasz sobie radę, poradzę ci. Przeprowadzi cię Maryja Dziewica. O nie, nie, nie. Weź się w garść. Dobra, poradzimy. My mamy doświadczenie. Zvládneš, neboj. Lidi zbaštěj kde co. Věř mi. Prostě začni něčím, co je zaujme. Třeba tím, jak tě navštívila pana Marie. To by mělo zabrat. No a jak máš jejich pozornost, tak na ně vybalíš to důležitý. Jasný jak facka. Možná pro tebe. Tak si tam jdi sám, když si myslíš, že je to tak snadný. No jo. Jenže mě si pana Marie nevyvolila. Vzpomínáš? Neboj se toho. Lidi chtějí vždycky slyšet nějaký neobvyklý věci. Budou ti viset na rtech. A já tam budu s tebou. Tak dobře. Díky, Jindro. Jednoduchý jako facka. Tak jo. Dobře. Jdu na to. Měj se pěkně. Kolejny odcinek znajdziesz na środku ekranu. Dzięki za oglądanie i wspieranie kanału. Do zobaczenia!